Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u nového videa. A dneska to bude video o pařížských katakombách a o tom, že existuje záznam z kamery, který vypadá, jako by byl natočený někým, kdo se v těch pařížských katakombách ztratil, něčeho se bál, zahodil kameru a utekl. Já si myslím, že je to celkem zajímavý, akorát jsem teda o tom nenašla zrovna moc informací, kromě zhruba popisu, o co jde, těch záběrů samozřejmě na YouTube a potom různých názorů a teorií, co si o tom myslí ostatní. Hlavně to, co si myslí o tom, jestli to je reálný nebo je to fake. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Pařížské katakomby jsou rozsáhlým a spletitým labyrintem chodeb pod Paříží. Podle historiků začaly vznikat už ve starověku, kdy tu Římané dolovali kámen. 7. dubna 1786 proběhlo vysvěcení katakomb a tunely začaly sloužit jako pohřebiště. Respektive šlo hlavně o to, že sem byly ukládány ostatky lidí ze zrušených hřbitovů, které ustupovaly nové zástavbě, jak se Paříž pomalu rozrůstala. Katakomby by měly mít dohromady asi 190 kilometrů a měly by v nich být uloženy ostatky více než 6 milionů lidí. Část katakomb je otevřena veřejnosti, v podstatě jako turistická atrakce, ale jde o poměrně malou část. Někdy bylo uvedeno, že jsou to asi jen 2 kilometry a někdy bylo uvedeno, že je to víc, ale když si vezmeme, že jsem říkala, že ty chodby mají celkově asi těch 190 kilometrů, tak toto je fakt kousíček. Prostě to asi funguje normálně tak, že si koupíte lístek a jdete se podívat do katakomb. Zbylé chodby veřejnosti přístupné nejsou. Což zase ale neznamená, že tam nikdo reálně nechodí. Existují totiž nadšenci do katakomb, říká se jim katafilové, a to jsou takový dobrodruzi, kteří rádi prozkoumávají právě tu uzavřenou část katakomb. Jinak se taky traduje to, že se v katakombách občas dělají nějaké tajné diskotéky a tak. Zkrátka katafilové byli, jsou a budou, a já si myslím, že když prohledáte YouTube, tak byste mohli určitě najít i nějaká videa od tady těchto lidí. Jinak já osobně mám ráda různá podzemí v hororech, strašidelných příbězích, prostě mě tato místa tak nějak fascinují, což už jste asi možná zjistili, protože tady mám video o tunelech a o strašidelný příběh taky o nějakým podzemí a tak dále. Prostě mi to připadá zajímavý, tajemný a vlastně jsem ráda, že jako existují taková místa. Uvědomte si, že ty chodby mohou vést kamkoliv a taky mohou být i někde blízko, kde o nich zatím třeba ani nevíte. Třeba zrovna pod vaším městem a vedou pod vaším barákem. No, asi se půjdu podívat do sklepa, jestli tam nejsou nějaký tajný dveře. Ale, no, musím se přiznat, že do uzavřené části pařížských katakomb bych si asi úplně jako netroufla. To už zase jako z tohohle mám celkem respekt. A to i kdybych tam měla jít s někým, kdo to tam fakt zná, jako stejně bych z toho měla asi takový blbý pocit. Do té části, která je otevřena pro turisty, bych se samozřejmě jednou chtěla podívat a pokud někdy pojedu do Paříže, tak určitě tohle to bude jedna z věcí, kterou budu chtít navštívit. Ale jinak do uzavřených prostě radši ne a ani toto video vás jako nemá nabádat lozit do uzavřené části pařížských katakomb, kde to může být nebezpečný. No, já si myslím, že tohle to by k takovému tomu všeobecnému úvodu o pařížských katakombách asi stačilo. A my se teda vrhneme na to hlavní. Jak už asi teda tušíte podle úvodu a názvu videa, tak jednou nějaká skupinka katafilů podle všeho našla v katakombách pohozenou kameru. Ta byla nejspíš ušpiněná, odřená a tak dále, ale jinak nebyla rozbitá a ten záznam, který na ní byl natočený, bylo možné přehrát. To, co bylo nalezeno na té kazetě, bylo vlastně celkem děsivý. Zkrátka dobře nějaký muž natáčel na černobílou kameru svou výpravu v katakombách. Jinak to video pochází z 90. let, takže tehdy asi, nevím jestli byly už barevné kamery, ale asi bylo ještě hodně kamer, které byly černobílé. Jako myslím tím kamery, které jste si normálně koupili v obchodě. Televizní kamery byly samozřejmě barevné, jo, ale kamery, které jste si koupili tady v Elektru, asi úplně ještě ne všechny, nebo možná ty barevné byly třeba dražší. Nevím, taky jsme doma měli kameru, ale ta už byla barevná a to už ani možná nebyly 90. let a to už bylo nějak později. Očividně tam ten muž byl sám, protože na záběrech nikdo jiný není a kameru drží on. Muž prochází katakombami, natáčí to, co kolem sebe vidí. Potom i sebere nějaké kosti.
Jenže postupem času začíná zrychlovat a očividně začíná i trochu panikařit, až nakonec tu kameru upustí a uteče neznámo kam. Tam teda není vidět to, jak on utíká, ale je to slyšet, protože ta kamera zůstane otočená, jakoby se dívá za něho a on utíká dopředu. Takže tam nejsou vidět nožičky, jak utíká, ale jenom je slyšet prostě ty kroky, jak utíká pryč. Vlastně se nikdy nepodařilo zjistit, kdo byl ten muž, ani co se s ním nakonec stalo. Takže teoreticky se dá říct, že ten muž je jako pohřešovaný, ale na druhou stranu my vlastně ani nevíme, kdo to je. Tím pádem my vlastně ani nevíme, jestli je ten člověk skutečně ztracený nebo ne. Protože tím, že my nevíme, kdo to je, tak ani nevíme, koho máme hledat nebo koho máme postrádat, logicky, že jo. Ať už to bylo jakkoliv, tak teoreticky tam mohl kvůli něčemu spanikařit, prostě se něčeho lekl, zahodil kameru, zdrhnul, za 2 hodiny vylezl ven, pro kameru už se nevrátil, na tu se vyprdl a je v pohodě někde v Paříži. A má radost z toho, jak jsou všichni odvaření z jeho videa. Jinak pochopitelně se tu začaly potom vynořovat i pochyby, jestli je video opravdu autentické, a někteří skeptici věří i tomu, že by mohlo jít o podvod a video bylo nahrané, prostě že je to fake. Lidem se hlavně nezdálo to, že se záznam objevil v televizní show, což byl vlastně dokument o pařížských katakombách, to místo toho, aby to video bylo předáno policii. I když zase na druhou stranu je klidně možný, že to video předáno policii bylo, akorát se o tom nemluvilo veřejně jako tak. Zase tu ale potom vyvstává otázka, kdyby to opravdu hned předali policii, tak potom by to možná nemohli použít v tom dokumentu, protože by to bylo u té policie, která by třeba nechtěla, aby se to úplně zveřejňovalo, protože by tedy pátrali po tom člověku, kterému ta kamera patřila. A nebo na druhou stranu je možný to, že ta policie vlastně byla ráda, že se to zveřejnilo, právě protože pátrala a protože tím, že to zveřejníte, tak to uvidí víc lidí. A teoreticky by tam třeba ho mohl i někdo nějak poznat, nějak identifikovat. A došlo by se na to, jestli ten člověk, která z těch katakomb opravdu vylezl, nebo jestli tedy je skutečně nezvěstný. Na různých sociálních sítích se tady k tomuto videu potom vyjadřovali i lidé, kteří třeba mají zkušenost s průzkumem pařížských katakomb. Jako úplně takový nejzajímavější komentáře k tomu byly asi na Redditu. A my se teda podíváme na nějaký takový teorie, ať už katafilů nebo obyčejných smrtelníků, jako jsem třeba já, co si vůbec o tomto videu myslí. Tento případ komentoval například někdo, kdo o sobě tvrdí, že je z Británie a že je katafil, a který tedy katakomby údajně prozkoumával. V mládí jsem tam byl mnohokrát jako vášnivý průzkumník a vrátil jsem se tam na další výpravu zhruba před 2 lety. A nemám na mysli schválené turistické stezky a úseky, mluvím o skutečných katakombách. Katafilové si vytvářejí vlastní mapy, dělají si vlastní cesty při používání vlastních přístupových bodů a cest do neveřejných částí katakomb. Tady ty záběry jsou v komunitě katafilů poměrně dost známé a často se o nich taky diskutovalo. Většina mých známých se přikláněla k tomu, že jde spíše o podvod a že to není skutečné. Existuje proto řada důvodů. Katakomby jsou vlastně docela dobře zmapované. Existuje spousta průzkumníků, kteří je procházejí. V žádném případě to není úplně podzemní město, ale málo kdy se vám stane, že při návštěvě katakomb nepotkáte někoho dalšího. V katakombách taky hlídá policie. Podle mě neexistuje žádný způsob, jak by tam dole mohl někdo zmizet. Jsou místa, kde se drží voda, ale i tak si myslím, že by tam tělo našli. Navíc existuje i několik starších pařížských katafilů, kteří věří, že vědí i to, kdo byl ten, kdo video natočil. Jako upřímně, já nejsem katafil, že jo. Ale myslím si, že úplně nebude jako složitý se v těch katakombách ztratit, pokud je neznáte. Pokud je znáte, tak samozřejmě, co byste se tam ztráceli, ale brát to tak, že se to nemůže stát, to se mi zase úplně nezdá. A ono zase, pokud se někdo v Paříži pohřešuje a není to tak, že by ho vyloženě někdo viděl lézt do těch katakomb, nebo věděl, že vlezl do katakomb a už nevylezl, tak potom vlastně nedokážete, jestli ten člověk skutečně zmizel v těch katakombách, že se tam někde ztratil a podlehl žízní, vyčerpání a tak dále, nebo se mu stalo něco jiného, a nebo to nemá s katakombama nic společného. Upřímně by mě zajímalo, jestli opravdu existují pohřešovaní lidé, u kterých se předpokládá, že se ztratili v pařížských katakombách. A skoro se začínám obávat, že těch videí o pařížských katakombách na tomto kanálu možná bude víc.
Potom ale taky existuje jádro lidí, které věří tomu, že to video je skutečné a že ten člověk, který to video natočil, trpěl hypoxií z nedostatku vzduchu a nebo prostě panikou, která se může objevit, pokud uvěříte tomu, že jste opravdu v nebezpečí a nebo že se ztratíte, nebo že jste se ztratili v katakombách, kdo by nepanikařil, že jo? I když v podstatě nejsou žádné extra teorie o tom, co se mu stalo, tak by toto třeba vysvětlovalo to, proč on se chová tak, jak se chová na tom záznamu. I když to, aby trpěl nedostatkem vzduchu, by v podstatě nemělo být možné, vzhledem k tomu, že katakomby jsou i díky svému mírnému potlaku právě ve skutečnosti docela dobře napájeny čerstvým vzduchem. I kdyby nakonec opravdu spanikařil a něco se mu stalo dříve či později, by byl nalezen. A to živý nebo ne. Další píše. Pokud jde o to, jestli je to podvod, já se spíš nakláním k tomu, že ano. Jsem si docela jistý, že jsem byl jedním z lidí, kteří viděli původní vysílání a toto video a jeho snímky mě uchvátili. Záhadné a zajímavé grafity, jámy neznámé hloubky plné lidských kostí, člověk utíkající navždy do totální temnoty. Sledovat to bylo neuvěřitelně úzkostné, ale naštěstí se lesk videa časem trochu stlumil. Vypadá to, že video je ve skutečnosti natočené v poměrně dobře prozkoumaných a procestovaných částech katakomb, která jsou nadšencům docela známá. Kterýkoliv katafil, který sledoval toto video, by pravděpodobně okamžitě přesně věděl, kde se po celou dobu ten, co video natáčí, nachází. Pro mě to naznačuje to, že video bylo natočeno primárně pro publikum, které katakomby neznalo, což pravděpodobně popisuje velkou část publika původního programu. Vím, že třeba u mě bylo toto video určitě prvním úvodem do existence katakomb vůbec. A poněkud neuspokojivá skutečnost, že muž na konci videa ve skutečnosti utíká na zmapované území, tomu na reálnosti opravdu nepřidává. Další názor je taky poměrně negativní. Nikdy jsem si nemyslel, že je video skutečné. Chování dané osoby mi nedává smysl. Pokud se nepokoušíte vyprávět příběh o tom, jak je kamera nalezena, pokud si to můžu dovolit zhodnotit, osoba, která by šla na takové místo ho prozkoumávat, pravděpodobně asi nebude panikář. Tito lidé jsou dobrodružní, nic je tak snadno nevyděsí, jeho chování mi proto nedává smysl. Tito lidé prostě nezahodí kameru a neutečou, pokud neexistuje opravdu bezprostřední hrozící nebezpečí. Proto se mi zdá mnohem pravděpodobnější, že se mělo jednat o nějakou takovou virální věc, která byla záměrně vytvořena ke zvýšení zájmu o prohlídky katakomb. Je to prostě inspirace pro ty, kteří hledají trochu něco nebezpečnějšího, aby navštívili katakomby. Sadím se, že kolem katakomb je prosperující turistický průmysl a že využívají i takový ten pocit nebezpečí jako lákadlo na turisty. Možná se mýlím, ale stejně se mi to video zdá poměrně nereálné. Abych to já sama nějak zhrnula, tak upřímně jedná se o poměrně zajímavý video, ale taky si říkám, jestli je to vůbec reálné. Ono totiž teďka samozřejmě něco natočíte a hodíte to na YouTube a tím pádem se to dostane hnedka prostě, já nevím, k několika tisícům lidí třeba. Možná k několika milionům lidí se to může dostat. Protože YouTube je samozřejmě globální, takže když tam něco nahrajete, tak si to může pustit, dá se říct, téměř kdokoliv na celém světě, pokud má samozřejmě přístup k internetu a tak dále. Tehdy to bylo trošku jinak, tehdy jste měli nějakou videokameru, na ní jste měli kazetu, pak jste to museli nějak přehrát na VHSku, abyste si to mohli pustit jakože na videu, protože tehdy nebyly ještě asi ani dívka tady v té době, pokud vím, pokud si to dobře pamatuju, nebo aspoň nebyly tak rozšířený mezi lidma internet, to jako vůbec. Tehdy byla prostě televize a mohli jste si jít do videopůjčovny půjčit nějaký film možná tak. Ale i tak se dá říct, že se právě jedná o takové jakési virální video, právě protože to bylo i v tom dokumentu. A i tak se to video rozšířilo mezi spoustu lidí. Jako osobně, když jsem si pročetla i ty názory těch lidí, tak si taky říkám, že to z největší pravděpodobností bude asi fake. I když je to poměrně zajímavý, to zas jo, a člověku se na to někdy tak jako chce věřit, na to, že teda je tam fakt nějaká záhada, nebo že se fakt něco takového stalo a je to prostě děsivý a teďka vám z toho běhá mráz po zádech a říkáte si, ty jo, to je fakt děsivý.
A ta realita, že tam někdo natočil video, protože to tam znal, aby to bylo zajímavý, aby nějakým způsobem třeba zpropagoval i tu turistiku do těch katakomb, protože, jak jsem říkala, jedna věc jsou uzavřený katakomby, druhá je to, že si můžete projít určitou část katakomb jako turisté, třetí věc je taky možná to, že můžete zaplatit nějakému katafilovi, aby vás právě provedl třeba i tou neúplně otevřenou částí pro turisty, takže to bude asi nějakým způsobem souviset tady s tím. Na druhou stranu si ale říkám, oni to všichni berou tak, že ten člověk by teda byl nějaký katafil, že by to byl někdo, kdo je zkušený. A ono to tak jako může být a je obrovská pravděpodobnost, že člověk, který tam poleze sám, ať už s kamerou nebo bez ní, tak s největší pravděpodobností to bude nějaký katafil, dobrodruh nebo něco takového. Ale na druhou stranu si říkám zase, víte co, kdyby se třeba někdo vsadil, že půjde do katakomb, někdo, kdo tam třeba nikdy nebyl nebo tam byl jednou, a že tam vleze sám, projde pár chodeb, natočí to na kameru jako důkaz a potom to ukáže tomu, s kým se vsadil, že tam fakt vlezl. A teďka si vemte, že by tam vlezl a opravdu by třeba spanikařil, zahodil kameru a zdrhnul a nikdo by nevěděl, co by se s ním stalo. Vždyť to taky jako dává smysl. Ono zase předpokládat, že se tam nemůže dostat, řekněme, normální smrtelník, ale může se tam dostat a chce se tam dostat jenom ostřílený katafil, jako je sice hodně pravděpodobná, ale nemusí to tak být úplně vždycky. Takže zůstává otázka, jak to vlastně bylo a jestli to video teda je autentické nebo ne. Existuje pořád určitá pravděpodobnost, že to autentické je. Až se jednou ten, kdo to video natočil, k tomu videu přihlásí a řekne hehe, to jsem byl já, tehdy jsem tam šel s tou kamerou, udělali jsme z toho totální hit, no tak to bude jasný. A nebo až najdou jeho tělo, tak to taky bude jasný. No a nebo až se ukáže, že ta kamera patřila někomu, kdo už je tady x let pohřešovaný, tak to bude asi taky jasný. Každopádně bych vám ještě ráda řekla, že toto video zřejmě taky posloužilo trochu jako inspirace k natočení jednoho hororového filmu, který se jmenuje S Ebou jsou byla. Doufám, že to vyslovuju nějak normálně, ale česky se to tuším jmenuje Podzemí. Já si myslím, že dokonce, když jsem dělala nějaký výčet top 5 mých oblíbených hororů, že jsem tam zmínila i tento film, protože je poměrně dobrý, nebo aspoň mě osobně se prostě líbil. A on se právě odehrává v prostředí tedy těch pařížských katakomb. Zkrátka a dobře, partička mladých lidí vleze do katakomb, kde se děje trošku něco ještě jiného, než bychom úplně čekali, že se tam dít bude. Takže pokud se teďka po večerech, když prší, nudíte, tak si můžete ještě podívat tady na tento film, pokud máte rádi tady to prostředí, podzemí, katakomb a tak dále. Jinak to už by bylo k samotnému videu asi všechno. Pokud jste to dokoukali až sem, tak jsem strašně ráda. Doufám, že se vám video líbilo. Samozřejmě mi do komentářů určitě napište, co si o tom záznamu z té kamery myslíte, jestli si myslíte, že je to teda fake, nebo jestli si myslíte, že je to pravý, případně pokud jste sami teďka vymysleli nějakou teorii nebo někde četli nějakou zajímavou teorii o tom, jak by to ještě jinak třeba mohlo být, tak mi to tam určitě napište, na to jsem zvědavá. A jinak pokud se vám video líbilo, tak samozřejmě můžete zanechat like, můžete mi hodit odběr na můj kanál, případně můžete navštívit i můj Instagram, kde jsem jako fialová kytka s potržítkem uprostřed. A jinak vám samozřejmě děkuju za zhlédnutí a budu se těšit zase u dalšího videa.